No, on se dívá na to prostředí s těma šaškami. Aha, to tady nebylo zvuníkám, dobře. Nej do toho, super. Jo. Tak budeme trávit tuto tělo zase. Ne? Tutná šeška na půdu. Jak se na to asi vyjebu, už to nebudu hrát toho. Za to? Za to? No. Najdu to ještě máš. Aha, dobře. Chci se pak něco podívat. Jo, ale jsem chtěla, ty jsi neměl čas, tak já si to tak. Co tě jenom ptal, najdu to ještě máš, chci se něco podívat. To nevím, aha. Vím. Co? Co? Jo. Já to vidí, jo. Zvolím to moc nebude. Tell him.
Non passe shield. Useless ranger. Co co mám dělat? Čekám. Scream for me. Not a chance. Face me. Down, maggot. You're dead. No tak, ale já fakt nevím, jo. Když ho se přeskočí, tak mě zhodí ze štítu, jo. Jakýkoliv útok to odrazí, jo. A kurva, nemůžu uhnout ani ničemu, co on dělá, hele, jo. Tak do piče to on zabít, hele. Hele, to je fakt hra, ty vole. Opravdu, ty vole, Kokoti, vole, co to hru vyrobili, fakt jako do piče. Když se potřebuje nějaký jiný styl, vole, abych ho rozhýbal, nebo nevím, do prdele. Nebo se tě musím nějak přikrást, vole, a zabít ho vzadu, nebo já nevím, kdo tam dává. Ty píčo, další zmer, vole, který mu nic neudělá, když ho střelíš do hlavy šípem, vole. Ty vole, Jo, normálně. Ty pičo. Hej, tak mi tam dobře roztočil, ty vole. Tak asi bych měl zdrhnout, no teda, no. Než mi zase na ty zmrdu nějak náhodně dorazí, jo. Ty pičo, co není možné. Teď se můžeš z těch metrů jakoby čerpat sílu nějak, jo, já vůbec nevím jak. A hlavně nemůžeš, protože o tvojich dalších 30 vole a nenechaj tě prostě v klidu, víš. Mhm. A nám střelu, super. Pak si otevřu skill, který mě vlastně dostane těm orkům, jako blíž, jenom tak na zamíření, to je docela dobrý. Chtěl jsem zamířit jakoby lukem, a když místo té střely zmáčkneš Ačko, Tak ti tady ten zmrt dodělá, ani neví jak do píči. Opomeň ty. Hej, on ale nehne se prostě čurák jeden debilní, vole, no. Co už ty, vole. Nic, vypínám to, mrdám to do dešty, vole. S bohem, píčo. A mě čurák.